Jo, takže čau, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to video ze tady to, co potřebuji k Vánocům, nebo ne, potřebuji chci. Tak si to možná zahledli, každopádně možná tady máte facecam u tohohle videa a možná ne. Každopádně já vezmeme vyvrnou kategorii, ta kategorie má parametry, který musí mít minimálně. Musí najít něco, co je ideálně kolem 10 plus minus 1000. Jo, chtěl bych najít co, něco z Intel Core i3 a 64 bitama a hlavně Windows 10 musí mít taky. Já už si tady zrovna zadám základní, nebude to chvíli nabíhat, protože bude to nabíhat trošku díl. Vzhledem k tomu, že nám nejde ve finál. Teď mi to naběhne, jak se tady... Ano. Tak já koukám, že tohle opravdu nechci. Tady ty ID a yoga paty, takže na to ani nebudu koukat. I když to mají slušný parametry. Ale nechci to. Tady tablet Intel Core Pentium, na to vůbec nebudu koukat. Intel Core Easy, ježišmarja, na to taky ne. Takovýhle se nový kategorii. Intel Core... No, ježišmarja, co to je za ty za parametry, tyhle tady nemají nic Intel Core. Ale to je notebook přesně pro mě, ukažte to. Já říkám, hej, největší paměť, 64 bitů, jo, Windows 10. A tady si vždycky tenhle notebook, dáte si srandu? Za 10, to není možný. Až mi to naběhne, jestliže je tenhle, tak to bude dobrý. Jdeme opravdu nevěl, tak počkám, až tam to naběhne, tak jim tady budu koukat na další. Ovo, to naběhlo, to jsem nečekal. Fotky až pak. Intel Core i3 Antirflex měl 4 GB. A HDD 1 TB, co je to slušný. Windows 3. Má i 4 karet, ej, počkej, to není už špatný. BB50. No, to je není špatné, ale. 2 giga. Integrovaná grafika, fuj, kam to skočilo, tady. No, není špatné, ale není dobré, netočím. A není to úplně to, počkejte, tady má tohle, ne, tak to ne, počkejte. Ono se snížilo spotřebu, jo. Windows 10 Home, ano, to mi vyhovuje. Paměť 4 GB, to mi taky stačí. Čtečka, paměťový kamera. Optická mechanika, touchpad numer, web kamera. Tak jo, já se tady nebudu nějak dlouho rozmýšlet, že to chci dneska dodělat. Jdem na tady ty krásné parametry a ne parametry, fotky jsem chtěl říct, o to vypadá. Co podobně. Jako má notebook jiná. Ukažte, ale je to pejná značka, no. Tak si vidět ještě záda. Jak u toho vypadají, protože ty jsou dosáhle důležitý. A tak smůlno, podívám se někdy jiný. Ale tenhle notebook není špatný. Není to počítač. Je to notebook, to musím taky pořád. O, tady je vidět. O, ten je hodně libovej. To je tahle, ježiš, to je tahle renovská ta. Miluju. Numerická. Hele, já to tady nebudu nějak prodlužovat. Já musím ještě rychle napsat ten dopis. Takže co to je do co? Adam. Jako název, že jo? Ono mi to nebude trvat chvilku, protože že jo, přeci jenom. Tam to je jako název. Ten dopis nebude krátký ani jo, takže nečekejte, že bych tu byl nějak málou chvilku. Tak, takže jo, první, budu to psát takhle na roce Česku, takže jo, první věc, kterou chci, aby to bylo, dám sem odkaz, to dám první, a vložím sem odkaz na tento notebook, co to je LC, co to je LV,
ten, myslím, že může být menší. Myslím, že to nebude vadit, když ten bude takhle malej. Každopádně jdeme na další část našeho... To. Tak jo, nastavíme si zase trošku větší toho, aspoň na 24 a jdeme psát. Lidi, ten noťas bude připravený. Takže ale první pravidlo. Notebook bude mít, ještě tohle zdůrazním, počkejte takhle, zvětším teď, 28. Bude mít funkční. Tak zdůraznil jsem to, počkejte, mám stačí kliknu a klesem, že jo. Funkční Windows Home, pomlčka PRO. Tak. Pomlčka, tak. Funkční. No. Což znamená, že tam budou fungovat Microsoft aplikace. Tak, další tady věc, kterou chci. Tak, další věc je, notebook bude připraven k použití. Notebook bude připraven k použití. Tak. Tak, to je skvělý. To by mohlo být všechno. Já to ještě zrekapituluju v hlavě, protože potřebuju, aby to tam fungovalo všechno, což znamená, že no, to by mělo být. Určitě já se ještě vypnu na moji plochu. Jestli opravdu to je vše. Tady speed, vem salamandra, to je jasný. Disk activation, malování. To by mohlo být vše. Takže teď. No, bude mít funkční Windows. Což znamená, že tam budou fungovat Microsoft aplikace. No, bude přibrat použít odkaz. Ano. Já se všechno vysvětlil, že jo? Toto vše platí pouze, když mi to, teď nevím, jak si jde uvozovky, počkejte, musím to najít, jestli takhle ne. Tak, alt, ne, teď var, ne, tutorial, alt, ne. Ano, to jsem úplně velmi nadšen. Jo, uvozovky mám, ne, uvozovky si nejde, počkejte. Co víc máš vedle a... Ježišku na křížku, fuj. Co víc máš u top? To je pořád u. Tak dáme prostě... Ježíšek... bude... chtít... Ne. Tak. Další věcička, kterou bych chtěl, je takový menší zkaz pro tátu, který mi říkal, že to je totálně k ničemu. Takže pro tátu. A PS pro tátu. Není mi to k ničemu. Není mi to k ničemu, ať to ví. Není mi to k ničemu. Můžu si ho vzít. Počkejte, co mi tam... A to mám bez chyb vzít na... dovolenou na chatu
to jde. Na tomto notebooku si i něco zahrají. Upravím videa. Haló. Tak, kamera už je zase to. Počkejte. Zase od normálně svítivá, tak v tomto dnovku se zahrají upravím videa a to bylo. Takže jo, a dál bych tam mohl dát něco, co zase, aby to vypadalo tak jako uvěřitelně, že mi není k ničemu. Což já vím, že mi není k ničemu. Co bych tam mohl napsat, počkejte, vydržte. Něco, aby prostě to vypadalo, že mi není k ničemu, chápete to. Já vím, že mi není k ničemu, já ho potřebuju, nebo já ho chci, je to moje přání, že jo. Tak proč bych to jinak psal? Videa, co bych tam ještě mohl dělat? Já nevím, ježišmarja. Ovo. Žít přes skype, já nevím, co jich tomu dát dál, počkejte jako lidi, psa a no, prostě to stačí a to vše můžu dělat i na cestách. Děkuji, já to takhle vždycky píšu. Josef Kory, počkejte, jo, malým, ano, jasně. Nebo tam bylo velký, ale počkejte, ryšový, tak. Tečka, teď něco, pardon lidi. Pardon lidi, teď mi tady přichází SMSky. Počkejte, tady mi něco na to píše, ale tady headmode vůbec nemusíte řešit. Takže tak, Josef Ryšový, teď by to nejradši dal do asi stejné velikosti, protože to vypadá tak jako divně. Takže to dám do stejné velikosti 24, to by mělo vyhovovat. No, teď tím pádem to zase takhle skoto. A dám tomu tady nějakou barvu, no to zase ne, tohle. Takhle zelenou. Ať to má nějakou hlavu a patu, protože chci, aby to vypadalo tak jako, že prostě jsem si na to vzal, že prostě to chci, chápete, to prostě to, všichni to znají, ty, co jsou už takhle starší a píšou dopisy, tak. Odkaz Lenovo B50, to by mohl být a chci tam teda, ještě to překontroluju, aby se to mě nasno. To znamená, že tam budu fungovat Microsoft aplikace. To bude vše pro použití odpky. To vše proti pouze, když mi ještě bude ti přijde. Jo, jasně. No, to je můj dárek. A ještě jsem mám takhle malýma písmenkama. Počkejte, tam to tam fakt jakože prostě... Pokud mi Ježíšek, počkejte, to je blbý, pokud mi Ježíšek nemá, to nejde, ale já to kašlu, prostě, kašlu na to, prostě to takhle teď tady sejdnu, já kam jsem to sejdnul, počkejte, plocha nebo PVSAT, jo, ano, to jsem přesně chtěl. A teď potřebuju to dát na Vánoce, vytisknout. A s vámi já se pro toto video už loučím. Děkuji vám, že jste vydrželi až do konce. A já jsem rád, že jsem tady s vámi něco vybral. Hele, opravdu tohle jsem se na internetu nevšim. Koukám, že k tomu dostanete zdarma i brašnu, když si to objednáte na Alze. Tento notebook je pěkný, koukám, že má i... To jsem nekoukal, kurňa. Počkejte, jak si vědete, jestli má HDMI. Jako nevadilo mi to, kdo měl HDMI. Jestli jsem to teď dělal všechno k ničemu. Fuj, HDMI, jsem zelek. Tak jo, jsem rád, že jsem s vámi něco vybral. Já tady ještě poštuduju ty parametry teď ještě jednou s váma. Co znamená, v rekomendace paměti, jasně, to mi nevadí. Co to SK, jasně. Takže já se teda loučím doopravdy. Jestli se vám bylo líbilo, dejte mu like, jestli se dalším videu s tím kanálem odběr. S vám loučím, kanál za zanutí a čau.